Tak jako prvního hosta tohodle druhého bloku bych ráda uvedla Viktora Čecha, který je teoretikem, kurátorem a kontinuálně píše do periodik, jako je Artalk, Artenantik, A2, tuším, všechny, co tady máme, a zabývá se asi současným uměním a jeho práce a třeba můžeme vidět v posledních knihách, jako je Začátek století od Pavlíny Morganové, kde stať můžeme psát historii, kterou sami tvoříme, což považuji za docela zásadní text. Jeho poslední kurátorské projekty byly Videocamp a Je ne travaille jamais, a Nikdy nepracuji, a tak mu takhle předávám slovo jako jednomu z nejpovolanějších, aby nám zase něco řekl. Tak, dobré dopoledne. Já si pro vás připravil takovou, víš, jakoby krátkou esej takovému jednomu vymezenému tématu, a totiž, vidíte to na obrazovce, trošku teda s pokaženou češtinou díky prohlížeči, ale v podstatě se jedná na první pohled o téma docela tradiční samozřejmě. Je to vlastně opak toho, jak se definovala moderní malba do mainstreamu od 19. století, ale vlastně já bych chtěl poukázat na několik momentů, například jednoho umělce, poměrně mladého, v současnosti vlastně nějak získávající větší pozornost, a vlastně taky poukázat na jeden problém, který vlastně je s takovou tu diskuzí, jestli malba funguje jako nějaká nezávislá platforma mimo ty další, jako to médium pořád tou svou vlastní hodnotou, nebo jestli ten dnešní smysl malby je jen v tom kontextu toho, dalo by se říct, intermediálního umění, kde se definuje ten kontext vztahu k dalším médiím, ke konceptu a tak dále. Tak Viktore, hodně blízko si to dej, aby jsme tě co nejlíp slyšeli. Blízko. Jo, dobře. Jo, pardon. Tak, a abych začal, tak samozřejmě obrazový, samozřejmě s klasickým uměním máme spojené to, že až na takovou tu modernistickou formální interpretaci, především figurativní příběhy v obrazovém prostoru, akci, jako pointu dělovou a tak dále. A vlastně je to něco, za čím, jak pořád většinou vnímáme teď další díla, ale vlastně v dnešním kontextu samozřejmě možná to téma té narrativity, vyprávění, dělování příběhu ne textem, ale obrazem je samozřejmě tématem spíš pro nějakou filmovou vědu nebo vizuální studia, než tu malbu až v nějaké té progresivní podobě. Nicméně samozřejmě se setkáváme v umění 20. století s řadou pozic, kde ty umělci čerpají z té tradice, dalo by se říct, takové té pokleslé podobě, která je fascinovala. Samozřejmě známe třeba surrealistické koláže a takhle inspirované těmi ilustracemi, kde se ten vlastně imaginativní prostor těch příběhů fantastický, té dětské fantazie dostává do nějaké, dalo by se říct, problematizované nebo nějaké odkloněné podoby. Samozřejmě klasickým příkladem jsou třeba ty ilustrace Žila Verna, které vlastně ve spolupráci s těmi asi čtyřmi ilustrátory, kteří s ním přímo jako v dobově spolupracovali, se stali takovým imaginativní studnou několika generací, ale vlastně co se týče té narace, nějakého takového klasického momentu, který známe z toho jednoty místa, času a prostoru klasicistní malbě, třeba akademický, tak samozřejmě je něco, co se většinou dneska spojuje právě s divadlem nebo filmem, a taková ta pozdně modernistická
situace, to paradigma té malby, kdy vlastně to médium se zbavuje té narrativity a zůstává samo sebou, je samozřejmě klasika, ale samozřejmě tady dávám takovou jako spíš jako inspirativní cestu k tomu Beldovi, samozřejmě klasika Sigmar Polke, kapitalistický realismus, stejně jako pop art, spíš právě v té, se tím inspiroval právě v téhle poloze, toho pokleslého. A další takovým jako intermezem samozřejmě postmodernistická vlna v 80. letech, kde 70. možná i jako je tady Mark Tensey a ty jeho, vlastně dalo by se říct, obrazové vtipy, kde právě to vyprávění toho příběhu umění samotného o malbě, o tom umění, o dějinách moderního umění, nějaké parafráze humorné, jsou spojeny s tou technikou té klasické zobrazové malby a toho děje na té scéně, v tom obrazovém prostoru, jak to je chápáno od renesance, samozřejmě jako to Albertiho okno, nebo ty Poussinovy vlastně, dalo by se říct stage, ty aranžmá, které si modeloval z těch postaviček voskových a podle nich nastavil tam tu scénu a podle toho to potom maloval. Ale abych se vrátil k tomu mému tématu nějak konkrétněji, tak samozřejmě i po nás už je tohleto určitá, tyhle ty ilustrace těch starých knih, které u nás dáme Zdeňka Burňana, takže teda ještě toho Verna, tak vlastně, kde se vlastně pojí ta klasická technika kresby nebo vlastně pas, jako akvarelu, takové napomezí malby vlastně, tak jsou takovým tím světem toho klukovského dobrodružství, fascinace jim a takového zvláštního jakoby, využití těch narrativních technik, vyprávění těla, akce, pohybu, vztahu postav, jak se vyvíjeli v tom renesanci a baroku, naopak v tom vysokém umění. Ale abych se dostal k tomu svému umělci, o kterém bych se chtěl bavit, tak ten Rinus van der Velde je teda vámský vlastně umělec, belgický, ročník 83. A když se koukneme na jeho, což je vlastně v kontextu toho konference trošku paradoxní, protože většinou se jedná o kresby, ale velkoformátové kresby, které vlastně jsou na hranici technicky mezi nějakou kresbou a malbou a vlastně které mají třeba rozměr, já nevím, 2,5 metru a podobně. A zajímavé na tom je, že to nejsou většinou solitární díla, ale vlastně série, které se prezentují jako výstavní instalace, to se ještě ukážeme. A samozřejmě nás hned napadne komiks, stejně jako u toho pop artu, nicméně, protože tam je vlastně vždycky, byť ne tak výrazně, dolní komentář textu, vlastně narrativní linka, ale to bychom si právě mohli asociovat spíš třeba s tím Žilem Vernem nebo těmi klasickými ilustracemi, které známe, kdy vlastně pod tou ilustrací vždycky byla nějaká citace z textu, nějaká vlastně takové to pojení toho příběhu s tím obrazovou situací. A tenhle Rinus van der Velde, tady ho máte v jednom z jeho mnoha portrétu, autoportrétu, je to takový model, dokonce bylo to i parafrázováno, že vyloženě vystupoval jako na obálce modních časopisů, ale on se sám rád vlastně do těch situací zachycuje. Jsou to samozřejmě příběhy, ale spíš takové fragmenty příběhu. Je to taková ta narrace sekvenční, kdy vlastně máte několik částí, situací, momentů, které vám budují nějakou tu, ani ne jako příběhovou, ale spíš nějakou jako prostor toho děje. Scénu. A jako máte vlastně filmové, či filmový záběru. A on má vlastně dva hlavní inspirační zdroje. První z nich jsou nalezené fotky. To je vlastně už taky taková klasická strategie, kdy vlastně zbavení, kdy vlastně ty, jak o tom mluvil kdysi ten kunsthistorik Abi Wartburg, o tom vlastně těch patos, formulích patosů, kdy vlastně ta gesta a ty narrativní pozice vlastně, které často narrativní, ne vždycky, ale vlastně sdělující emoci, které byly v těch barokních obrazech třeba zasazen do nějakého toho, do nějaké té sestavy budující tu dramatu, scénu, tak
vlastně můžeme najít i v moderních fotkách novinových všude. A vlastně, když ty je vydáme z toho originálního kontextu, tak je můžeme zase vkládat do jiných, vyprávět s nimi příběhy, protože mají určitou obecnější platnost. A vlastně on tím právě často pracuje a skládá to do těch svých příběhů, vlastně, těch svých fantazí, kde často on hraje svou roli vlastně, jako alter ego, jako herec. Takže on vlastně pomocí té klasické techniky, té kresby, kterou je vlastně posedlý, takové té realistické, tak buduje vlastně určitý vlastně mýtus, nebo mýty, pracující s jeho identitou virtuální. Vlastně ten jeho ateliér, jakási herna, kde si, byť si dospělý, buduje ty své příběhy. Takže tam je trošku paradox, on je na jednu stranu docela technicky konzervativní, užívá vlastně vládnuté klasické techniky, kterou bychom mohli, kdyby nemělo tu svoji virtuozitu, chápat i trošku pokleslé, protože je to ta technika těch ilustrátorů, která se v 19. 20. století vyskytuje po milionech knížkách, ale pokleslé podobě vlastně té akademické výuky, ale on vlastně ji zapojuje do těch svých vlastně imaginárních příběhů, prostorů, kde už samozřejmě to není jako v tom klasickém umění něco, co poznáme, ale naopak si to musí mít tu legendu, je to jeho příběh, do kterého nás uvádí. Tady je třeba vidět, jak to řeší. Zajímavé, jak tam vlastně pracuje s malbou, klasickou malbou, teda barvou, plochou, výraznou malbou, tak která trošku připomíná nějaký neoexpresionismus a tak dále, tak on ji vlastně používá jako určitou vlastně jako podklad, vlastně jako základnu, která nějak třeba se stává vlastně naopak tou ilustrací toho, té ilustrace vlastně, toho kontextu celého toho příběhu o tom umělci, který se dostává do nějakého zvláštní situace příběhu, nějakého exotického někde v Africe a vlastně něco, co známe těch dobrodružných knih. A, takže tam, že tady prostě v tom kontextu toho instalačního umění, ta malba se tam trošku posouvá, to je ta samá výstava v tom Gentu, je vidět, že on tady vlastně pracuje s rekvizitami. A dokonce často, pokud nepoužíváte převzaté fotky, tak další jeho strategie je, a to je právě pro nás asi v tomhle tématu důležité, že podobně jako jsem mluvil u toho Poussina, toho barokního malíře, jak si arančoval tu scénu, že měl tu malou vlastně jakoby krabičku, výhled, kde si sestavil ty postavy a dramatizoval je, než je namaloval a nakreslil a namaloval, tak on vlastně plno těch scén, kterých si předem profesionálně se vlastně připravil profi fotografie, osvětlovači nafotil a pak si je vlastně nakreslil znova. Jakože je nejdřív nainscenoval a potom je ještě znovu jako přetvořil do té kresby, do toho záznamu. A tady to trošky na té výstavě ještě ilustruje tím, že tam dodává tyhle rekvizity, takže on vlastně v té jeho práci je důležitým tématem ten scénický prostor, na který jsme dneska zvyklí spíš filmu nebo divadla samozřejmě, než těch obrazů. A tady to je právě ukázka, že on tak chápe i tu výstavu, protože toho není skutečná místnost, ale je na jeho staršího, nebo trošku staršího projektu, kde taky vlastně zachycuje ty převzaté fotky, že to je skutečně jako ta malá mini, ten model ténický, klasický, se vším všudy, který potom převedu do té velké výstavy. Takže vlastně on tu galerii trošku chápe jako takovou svou knížku těch příběhů, jako ten kluk si prohlíží tu Verneovku, listuje těmi obrázky a prožívá to vlastně nejen přes ten text, ale právě přes ty, vlastně přes to médium té ilustrace. Tady něco podobného vlastně samozřejmě pracuje s určitým momentem mýtu, mystifikace, ve kterém vlastně není ten příběh mě pevně budovaný, ale je spíš jakýmsi asociativní hrou, kterou dokáže ty obrázky spojit dohromady. Není to nějaká jako konceptuální literatura, ale spíš naopak neustále hledá inspiraci, vlastně dal by se říct takovou tu Barthesovskou, té fascinaci, v případě těch nalezených fotek, že fascinace těmi fotkami, jak co můžou vyvolat. Jeho poslední výstava, která vlastně ještě probíhá v Berlínské Koenig Galerii,
Tak vlastně právě zajímavým způsobem na ní můžeme vnímat to, jak parafrázuje vlastně tu identitu umělce sebe, jaké roli může umělec hrát. Vlastně většina těch jeho příběhů se toho týká, zvlášť těch aranžovaných, jako byla to v tom Gentu, ukazoval předtím tu velkou výstavu. A tady vlastně on si vytvořil příběh fascinovaný, teda vlastně určitě takovými těmi příběhy těch sekt, jak nějaký ten guru někde v divočině, v Africe, v Americe, odvede někam ty lidi a vytvoří tam tu, dal by se říct, jako to známe už z toho románu Kubínova, tu zemi snivců vlastně. A tady samozřejmě ale se tím guruem stává umělec, který vlastně kolem sebe láká další umělce vytvářit utopickou uměleckou kolonii. A my si vlastně z těch fragmentů můžeme složit ten příběh. Tady třeba, to není tak, to je taková klidnější část zrovna, vlastně tam zhruba popisuje, že si vybral jednoho takového starého klasického umělce, aby tam vytvářel toho modelového, ten guru jako tohodle, aby tam vytvářel ten model, co je to umělec pro ty ostatní. A, ale spíš je zajímavé formálně, jak to spojuje, že vlastně ta malba, co je podkladem té kresby paradoxně tady, tak vlastně je tou ilustrací toho, jaký to byl malíř. Je to trošku taková jako asociativně propojen, že tam vidíte tu gestickou abstrakci, tak tohle je takový klasický abstraktní expresionista, jakoby, tak to tam máte ilustrované. Je tady taková zvláštní, ta, že tam, že ta kresba je v tom klasickém akademickém médiu spojená s tím, to, nejen to formální, klasickou základnou tohle kompozice, ale i právě s tou narrativní, ta linie, je ta ilustrativní částka v tom klasickém obrazu. Ale on tady to trošku tu roli převrací, když ten obraz to dostává vlastně do té ta balba, to, co má být to výtvarné, to gesto, forma, čistá barva, tak se tady dostává do takového, pod, vlastně toho ilustrativního postavení. Vlastně tady vidíte právě, to je ten guru, jako vlastně opičovávají ty asistenti po tom umělickém výkonu. To je, to se spíš vás snažím uvést teda do toho kontextu toho příběhu, ale vlastně on tam samozřejmě ukazuje takové ty dystopické efekty téhle kolonie, skoro známe z těch příběhů vlastně žurnalistických, jak dopadly tyhle sekty, ale co je důležitého, tím, jak se tam často sám vsazuje do těch příběhů, tak vlastně on různě jako ohledává tu roli toho umělce, sama sebe, který jinak jako je trošku možná až uvězněn v tom klasickém médiu té kresby, té techniky, tak vlastně to ohledává jako určitou dramatickou sebe, jako určitou dramatickou personu. Samozřejmě to není ta varholovská identita, která kopíruje nějaký model mimo výtvarnou scénu, ale naopak vlastně hledá, jak ten umělec, malíř, spojen s nějakou klasickou technikou, je v těch svých v těch, příbězích vlastně dobrodružných různě, jakoby o trošku jako osvobozován od té zátěže, být spojován s tím jedním řemeslem, ale to bych samozřejmě trošku už parafrázoval, ale zhruba on vlastně tu to cítí jako určitou takovou hru na něco, kde ten ateliér, když se většinou mluví o té poststudiové praxi, tak právě on tomu ateliéru vrací takovou zvláštní roli, kde se nejen jako maluje, pracuje řemeslně, ale vlastně kde v takovém tom duchu až nějaké jako té faktory vehrovské spolupráce s těmi asistenty reinscenuje a potom teprve podle těch fotek vytváří to nové. Já jsem ti chtěl poukázat tou jeho prací hlavně na to, že samozřejmě to není jediný příklad, ale takový docela reprezentativní, že je otázkou, nakolik vlastně dnešní malba, která se většinou obrací té sebereferenčnosti a vlastně trošku
několikanásobné vlastně derivace toho modernistického problému, jak byl definován klasicky Clementem Greenbergem, že prostě to médium má být nezávislé, definovat samo sebe pomocí svých vlastních prostředků pro ně autentických, ale tady vlastně, tady opačně, kdy on, ten Van de Velde, vlastně vstupuje do toho intermediálního prostoru, intelektuálního umění, scény, dramatizace. A to je něco, co samozřejmě to umění v tom starém, v tom klasickém, ty Čeltovy fresky, Rubensovy obrazy, ty, já nevím, nějaké klasika 19. století, De Lacroix, Géricault, vlastně samozřejmě měli tu výhodu, že to malba byla nosná právě proto, že spojovala tyhle ty dramatické výrazové prostředky, to spojení identity, nějaký dobový s tím dramatem, tou nějakým sociálním rozměrem a podobně. Ale tady vlastně jakoby tím, jak to často potom stejně většina těch jeho, ta nosnost je v těch kresbách, že se to zpětně odráží a to ostatní jsou spíš ty rekvizity v tom procesu, vy tady to máte jako výtvarná díla, ale stejně se bude, stejně to člověk bude spíš vnímat v rámci těch jako ilustrace k těm kresbám, paradoxně. Tak, jakoby toho využívá, aby to obrátil, aby zase vrátil tomu klasickému médium nějakou jeho vypovídací hodnotu. Takže to bych řekl, samozřejmě předtím jsem říkal, že s tím možná snaží osvobodit, ale myslím si, že to je možnost nebo jedna z cest, jak to umění dneska se může vyrovnat s tím, s tou autenticitou toho média, jak vlastně se nedostat do té sebereferenční pasti tím, že se k němu vrací vlastně oklikou přes ty ostatní výrazové prostředky, které mezi tím dědili. Film, fotka, reklamní fotka, aranžma, instalační umění, kam se vlastně přenes ten scénický prostor z těch klasických obrazů a tak dále. Tak. Aha. Se omlouvám, že jsem to trošku zaciklil, ale aspoň jsem to stihnul přesně na čas. Tak já hned využiju možnosti. Je tady někdo, kdo by se chtěl na něco zeptat? Tak jestli nikdo není, tak se zeptám já. Kde je zhruba hranice, nebo jestli vůbec nějaká hranice je mezi vlastně narrativní malbou tvoření v jakýchsi sítích toho příběhu a ilustrací, kdy jakoby ten příběh dostává víc na síle a ta malba samotná přestává mít význam a kdy naopak ta malba je natolik silná, že vlastně ten příběh je jenom vedlejší, nebo jaké jsou ty pozice, jestli prostě ten příběh není to, co vlastně nese to dílo a ten obraz už je jenom vedlejší produkt. Ono je to trošku past, tohle je takové zvláštní, o tím uvažovat, co když skupnete na ty staré mistry, jak fungovat v tom starém kontextu, tak často ty výtvarní efekty, třeba u Velázqueze nebo v nějakých, nevím, Hausse, takovej ten, co dneska oceníme v tom modernistickém kontextu, jako to gesto, rukopis, formu, tak byly trošku někdy i spíš vlastně tím psychologickou pomůckou k tomu, té narraci, k tomu, k té ústratovnosti toho obrazu. Ale samozřejmě tím bych to nechtěl zjednodušovat, protože už to máme zase, byl zase trošku historicky referenční, tak tý pozdní renesanci, když to řešili, tak vlastně se nesnažili oddělit za každou cenu ty dvě rozměry, ale spíš tu vnitřní ideu a tu vnější formu. Nějak to obejít, ale u toho, myslím si, že právě tohleto téma ten Reynolds van de Velde ilustruje jako tu ambivalenci, tím, jak to právě tady vidíme třeba, že ta volná forma se stává tím popisem, tou rekvizitou, co si představit, co ten malíř je, co maluje a ten příběh, který je tady ta ilustrace, ta forma, ta popisnost, tak on vlastně před tu svou nějakou výtvarnou specifičnost toho svého výrazu tomu dává, když tam tom, potom člověk nad těma velkýma kresbama v té galerii, tak má dojem, že vlastně má tam, že ještě ten estetický prožitek z té plochy, to, jak to formálně zpracovává a podobně.
Jinak samozřejmě je tam kontext, který jsem neuvedl, že je jasný, že to má kontextu té belgické malby, jako je Luc Toymans nebo Michal Boremans, a ty právě fungují jako ne bez té narace většinou. Takže už jen tomu kontextu, když se člověk srovná, je toho malý, že jak tím pracuje, tam ty dva zmínění a tenhle je vidět, že se to samé dá používat. Že to vlastně předkakuje, že, to ne, že bych tuhle tu hranici jako nebral jako nějaký jako polaritu, ale spíš nějaký jako přechod plynulý. Tak děkuju. A jestli teda ještě je tady nějaký dotaz z publika? Ještě třeba tam někde vzadu. Tak pokud není, tak já moc děkuju. A teďka předám tady slovo. Bychom pozvali Lenku Vítkovou, jestli tu je. Není? Jo? Jo, už jde. Ahoj. Lenka kromě výtvarného umění studovala taky filologii, přispívala teoretickými texty do Umělce a její disertace u Vladimíra Skrepla se jmenovala Texty ve vizuálním umění, ale myslím si, že dnes bude mluvit spíš o obrazech a to nikoli o svých. Já teda budu chvíli mluvit o několika obrazech nebo výstavách, které mě v minulosti nějak silně zaujaly. V podstatě tady přednesu fragmenty nebo trosky určitého záměru, který jsem měla, kdy jsem chtěla tento prostor teda použít pro nějakou takovou širší osobní rekapitulaci a chtěla jsem se v podstatě dostat k nějaké formulaci kvalit, kvůli kterým je pro mě médium malby důležité. Na začátku bych teda měla zmínit knihu, která mě v tomhletom způsobu přemýšlení inspirovala. Jsou to americké přednášky italského spisovatele Itala Calvina, který je napsal na vyzvání Harvardské univerzity, která ho poprosila teda, aby tam měl takový přednáškový cyklus a on se rozhodl, že vlastně bude mluvit o hodnotách, kvůli kterým by podle něj měla literatura přežít do 21. století. A nakonec teda z toho vznikla kniha o 5 kapitolách. On během přípravy těch přednášek zemřel a vlastně nestihl dokončit tu 6. a myslím, že tam ani nepronesl. Ještě bych asi pro zajímavost měla říct, které ty hodnoty mu na té literatuře přišly tak jakoby důležité, nebo on se vlastně stal určitým jako advokátem disciplíny, o které měl pocit, že v podstatě je nějakým způsobem v ohrožení. A šlo tedy o lehkost, rychlost, přesnost, zřetelnost a mnohost. A ta 6. přednáška, kterou nedokončil, ta se měla týkat zvláštní úlohy začátku a koncu. Z hlediska malby je pro mě důležitá především ta lehkost, nebo nějaký vztah mezi lehkostí a tíží. Když Calvino píše o motivech básně florenského básníka Cavalcantiho, říká, že se jedná o něco, co se vyznačuje třemi charakteristikami. Je to lehké, je to v pohybu a je to nositel informace. A mně to zní trošku jako takový metaforický obraz štětce, jehož pohyb mění tíži materiálu v lehkost obrazu. No. To, co teď tady je za mnou, to je Mirouf obraz Smrt malby, který vytvořil v roce 1927 a který byl asi měl být nějakým jeho posledním obrazem, potom se začal věnovat kolážím. A já jsem se vlastně jakoby toho prvního tématu, nebo to bylo první jakoby zastavení, mělo se týkat výstavy, kterou jsem viděla v Mnichově v roce 1924, a která se jmenovala Elan Vital, Order das Auge des Eros.
Elan Vital podle jako teda Bergsonova myšlení o životní síle a Das Auge des Eros, Erotovo oko, je jako obraz od Paula Klee. A na té výstavě byla zastoupena díla autorů Vasily Kandinského, Paula Klee, Hans Arp, Juan Miró a Alexander Kelder. No a pro mě teda ta výstava, já nevím, mě bylo před 20, tak ta výstava byla naprosto šokující. Abstraktní obrazy prostě volně přecházely z, jakoby do trojrozměrného prostoru v těch objektech. A byl to pro mě vlastně takový šok z toho, jak silná může být, vlastně nejednoznačnost tvaru a také to, jak vlastně jako mocná je ta objektovost obrazu. No a tohle je pro mě pořád důležité, že obrazy jsou fyzické objekty, a které vlastně absurdním způsobem přetvářejí realitu v plochu a zároveň vlastně tady jsou jako nějakým způsobem trojdimenzionálně přítomné. A důležitá je vlastně pro mě taky neustále ta nejednoznačnost, kterou jakoby je možné vlastně těmi obrazy rozvíjet a která umožňuje potom volné asociování často nějakých třeba archetypálních obsahů a vlastně i takový ponor do nějakého jako společného lidského zdroje nebo nějaké společné lidské historie a napojení se na nějaké vlastně starší vrstvy vědomí. Takže to je pro mě teda ta první hodnota. A nechám tady toho Miroa, i když jsem stáhla obrázky z té výstavy, tak už vlastně to, jakým způsobem ta výstava, jak ji vidím dneska, jak vypadala a tak dále, tak už je tak strašně vzdáleno té mé silné vzpomínce, že mám pocit, že už ani nemá smysl to tady promítat na tomhletom setkání. No, tak. Tak myslím, že dost takhle bohužel. To omlouvám, já jsem z těch asi 6 obrázků, co jsem přinesla, tak to musím takhle projít kolem sebe. No, další vlastně věc, u které jsem se chtěla zastavit, jsou práce Jana Merty z konce 90. let. Tohle je obraz Velký nákup, na kterém pracoval v letech 1993 až 1999, a ne, 97 a potom vlastně ten druhý obraz, který jsem vybrala, je Malína ze skloněnou šíjí. Jsou to prostě velká plátna na výšku 190 cm, malína 3 metry na šířku, 3,10. No a to bylo vlastně pro mě taky jakoby další takový zjevení. Obrazy byly vystaveny na nějaké výstavě v galerii Štemberg, kterou jsem teda navštívila jako studentka z Olomouce. To, co mě vlastně tenkrát jako tak strašně jakoby ovlivnilo a zaujalo, bylo, jakým způsobem v podstatě malíř dosáhnul přesměrování té pozornosti jakoby z vnitřku tvaru do okrajů. V jehož důsledku jsem já jako divák vlastně čelila prázdnotě. A ty otázky, které vlastně vzbuzuje takové vyprázdnění motivu. Potom ta ženská hlava, vlastně, která působí spíš jako část nějakého secesního ornamentu. A ten způsob, jakým jsou vlastně ty prázdné bílé objekty, které na těch obrazech vidíme nabídnuty k jakému se zírání nebo zapomenutí se. No a trošku mi to vlastně připomnělo, že jako takový proces, který vlastně probíhá ve vědomí, když se člověk úplně soustředí na jednu myšlenku a dochází právě k určitému jakoby vyprázdnění, nebo taková ta dětská hra, když opakujete pořád dokola jedno slovo a ono ztratí smysl tím opakováním. Takže další ta hodnota, kterou myslím mohou obrazy zprostředkovat, je vlastně hodnota prázdnoty nebo prázdného místa v prostředí nebo ve světě, který je obrazy nějakým způsobem přehlcen. Tady zase jsem stáhla nějaký obrázek, který už asi pro mě ani není důležitý. Důležitý je pro mě určitý zase šok jako v té vzpomínce, který jsem zažila při vstupu do výstavy Marie Lasnik, kterou jsem viděla v roce 2008 v Serpentine Gallery v Londýně. A
kde tedy byla velká výstava jejich prací, která namalovala, myslím, už jako by bylo přes 90 let, byly to často autoportréty nebo figurální práce, kterým ona si kterým ona byla modelem, anebo které zobrazovaly nějaké vztahy, tedy nebo nějaké jako těla v nějakých vztazích, nebo muže a ženy prostě v nějakých vztazích. Bylo zřejmé teda, že maluje bez předlohy fotografie, naopak jsem cítila, že jsou figury stavěny jakoby zevnitř, ze jejich vlastních tělesních pocitů. Pak jsem se tedy dočetla, nebo bylo jako, je velmi jako slavný tedy ten její koncept jako body awareness, nebo Körperbewusstsein, tělesného jakoby vědomí nebo uvědomění. Ta výstava mě prostě jako velice osvobodila jaksi k tomu, abych budeli to třeba nějak malovala postavy, použila postavy, malovala postavy. A této katarzi došlo i přesto, že jinak mi byly ty obrazy vlastně jako téměř fyzicky nepříjemné a později jsem se k ním ani moc nevracela. Ale ten otřes vlastně jako by mi zůstal úplně v kostech, to až fyzického ataku právě těch děl. No a pořád jako mi přijde silné, jak ona teda použila malbu k tomu, aby čelila sama sobě, svému věku, pohlaví, prostě vztahové historii, s jakou svobodou teda projektuje ty obrazy z nějaké své osobní historie na plátna. A k jak hluboké introspekci vlastně ta její rezignace na ten povrch vlastně jakoby vede. No. No a potom vlastně taková další hodnota, kterou, ona to trošku souvisí vlastně s tím, jak jsem říkala, že ty obrazy pro mě jakoby pořád znova mají v podstatě tu absurditu toho, že jsou to ty trojrozměrné objekty, které nějakým způsobem, jakoby, nebo s tím stlačováním prostoru do toho dvoudimenzionálního prostoru a tak dále. Vlastně vždycky mě jakoby velmi přitahovala jako abstrakce, geometrická abstrakce a zároveň to, co bylo pro mě vždycky určitým způsobem hůř jakoby přijatelné, byly utušené jako doktríny za těmi obrazy. A vlastně výjimkou tady v tom bylo opakované setkávání se s tvorbou umělce, který pracoval pod jménem Blinky Palermo. Naposled vlastně jsem viděla ty věci na výstavě Wallworks v Berlíně v Hamburger Bahnhof v roce 2013. Bohužel jsem už nenašla fotky. Já jsem si to fotila, nenašla jsem prostě fotky z té výstavy přímo, ale myslím si, že tam byly tyhle ty zrcadlící se objekty 70. let. A pořád teda je pro mě ta jeho práce hodně jakoby důležitá tím, že tam je neustálý vlastně jakoby lehký odkaz vlastně k té realitě, k tomu, co ty věci skutečně znamenají a připuštění toho, že abstraktní dílo může být to, co to vlastně je, že toto je to, co to je a tyto objekty jsou vlastně zrcadlící se objekty, tak tenhle ten vlastně jakoby krok, který nějakým způsobem pro mě maže hranice mezi abstraktním a konkrétním, tak je to pro mě jako hodně důležité. No a tady už moje zápisky začínají být více a více fragmentální. Nicméně tady ještě mám jako nějaké poznámky z knihy Sigmunda Freuda Vtip a jeho vztah nevědomí a z některých technik vtipu, kde ho popisuje jako zhuštění s náhradním výtvorem nebo zhuštění s mírnou modifikací nebo několikré užití téhož materiálu s malou modifikací. A popisuje tady jakoby obecnou tendenci k úspornosti v tvorbě vtipů. A já, když jsem to četla teď znova, tak jsem si říkala, že v podstatě mnohé z těchto figur vlastně formálních by se daly ilustrovat některými řadami abstraktních obrazů. Poslední věc, je tahle ta šlechtična. Je to obraz iránského umělce Mohameda Hasana Asfara. Obraz je z roku 1874.
Kdy teda se o to území Iránu nějak přetahovali Britové a Rusové a myslím si, že tam prostě nějaký ten vliv asi třeba jako nějaké ruské dvorské malby a tak dále bude. Ale nicméně, že ten obraz je jako každopádně zakotven v orientální figurální tradici. A co je tady pro mě jako důležité hodně, je to znehybnění toho modelu. A je pro mě důležité být v kontaktu s jinými než evropskými způsoby vyobrazení, které můžou rezignovat vlastně na tu anatomickou správnost nebo na anatomii postavy a obětují ji v podstatě hladnosti nebo ornamentalizaci. A důležité pro mě je, jaký pohyb potom vlastně teda nastává, když ten umělec jakoby rezignuje nebo nezajímá zobrazení toho jako fyzického pohybu, jak se třeba pohybuje naše oko vlastně v těch ornamentalizovaných tvarech, anebo jaký duševní pohyb začínáme potom my třeba přičítat tomu modelu. No. Když jsem si připravovala tadyhle toto vystoupení, tak jsem potom si říkala, že vlastně je docela jako ku podivu, že nemám jako nejmenší tendenci se nějak věnovat jako problematice barvy. To je možná taky jakoby nějaká další věc, která souvisí s tím obrazem a asi už jakoby to nebudu dál rozvíjet. A skončím. No. Tak jo, já teďka to takhle prostě nechám. Je tady ještě vlastně jedna poznámka. Je to překlad z Google Translatoru, který Paintings on Unprimed Canvas přeložil jako obrazy na naivním plátně. Přišlo mi to taky nějakým způsobem důležité, to naivní plátno. Tak děkuji za pozornost. Děkujeme. Kdo má dotaz? Nikdo? Tak já jsem se chtěla možná pro začátek zeptat, proč si nechtěla ukázat svoje věci, proč si radši se podívala k těm zdrojům, nebo jestli nechceš k tomu přidat ještě něco konkrétního, ke kterému tě třeba ten obraz, který si ukázala, inspiroval jako ve tvé tvorbě. No, asi jako pokud někoho zajímá moje tvorba, tak myslím, že se dá nějak něco si prohlédnout a nepřišlo mi vůbec prostě, neměla jsem vůbec chuť jako mluvit tady o svých obrazech a vůbec vlastně bych se chtěla asi jakoby obecně vyhýbat tomu je nějak jako interpretovat nebo sebe nějak interpretovat a tak dále. Ten poslední obraz má pro mě jakoby spoustu vlastně hodnot, je tam taky vlastně ta práce s tou symetrií, asymetrií prostě, prázdnotou, plností a tak dále, ale když to takhle vlastně o tom mluvím, tak mi to zní tak banálně, že to asi necháme. Tak jo. Ale možná se ještě někdo zeptá? Já třeba možná jenom malinko doplním, tadyhle ten obraz, jak tady je, ty jsi říkal, že to z Iránu, tadyhle ten, že je to taková docela dlouhá tradice Iránu a Pakistánu, kde měli velký vliv prerafaelisti, který tam jezdili a těm chánům se to tak líbilo, že si nechali tajně dělat kopie a to se odrazilo vlastně v místní tvorbě, která je hrozně poučná, figurace vlastně v islámské kultuře a já nevím, asi před 10 lety byla v Metropolitním muzeu úžasná výstava těle z těch věcí. Jsou to takové jako vlastně malé obrázky. A pro mě to bylo taky objevný, tak jsem se k tomu chtěl stáhnout a hrozně mě to inspirovalo v mý tvorbě. Tak jsem jenom ti chtěl říct, že mě to taky baví, tyhle ty věci. Je to zajímavé, ale to je na přednášku dlouhou samozřejmě. To bylo třeba dost těžké.
Já jsem si koupil knížky v tom Metropolitním muzeu, kde jsem můžu učit. A jsou nádherný. No, že jenom, že to je dlouhá tradice a že těch chápu, že je to úžasný. Jinak jsem se chtěl zeptat ještě, když už mám ten mikrofon přímo, zajímá tě vztah mezi konkrétním a abstraktním? Jo, jak, ty si to snažíš pro sebe vydefinovat, tyhle ty věci, tohle to, ten vztah, který bych řekl, že je vyřešený, abstraktní umění a konkrétní umění. Ne? Ale já si vždycky můžu říkat, že ta hranice, ta nějaká mě určitě prostě místo, kde to nějakým způsobem přechází do ekonomické funkce. Chcete se zeptat někdo ještě něco? Prosím Pepu Bolfa. Kterého není potřeba představovat, protože je asi nejznámějším malířem střední generace. Středně mladší nebo co. A v současnosti má výstavu ve Špálovce, která se jmenuje Nepatrný dosah povědomí. Tak dobrý den. Ahoj. Já jsem si připravil takový jako zamyšlení nad tím, jak se používají fotografie v současném malbě, jakým způsobem s tím pracuju nebo jsem pracoval já a co si myslím, že to může nebo nemusí znamenat. Já jsem před nějakou dobou přemýšlel, nebo jsem se snažil dát dohromady nějaký jakoby svůj vlastní jazyk, který je ovlivněný těma zkušenostmi, které jsou zprostředkované, jakoby těma vizuálníma. Narazil jsem na nějaký termín, který pochází z lingvistiky, jmenuje se ideolekt. A ideolekt znamená jakoby osobní jazyk, ve kterém ty jednotlivé slova nebo výrazy nebo větné spojení znamenají něco individuálního. A ta individualizace toho významu je, myslím, jakoby nějak jako důležitá, že si myslím, že vlastně něco, nebo myslím, je možný, že vlastně každý máme nějaký jakoby svoji zkušenost, která je vizuální a která je nějak jakoby osobní a pravděpodobně odvozená od spousty věcí, které jsme viděli v televizi, viděli v časopisech, viděli v reálu a které se nám zdály a tak. Já jsem jakoby nějak shromažďoval ty fotky, to je pak zase v jiný složce. A pak jsem došel k tomu, že to nemá cenu se tím úplně zabývat, protože těch zdrojů a těch fotek je vlastně strašně moc od nějakých, že to může být jako něco takového po to, že to můžou být nějaký úplně jiný věci z klasického umění, z nějakých filmů, jak jsem jako říkal. Po nějaký době jsem to vzdal, těch fotek bylo spoustu a pak si ještě tak můžu někomu ukázat. A protože jich je jakoby hodně trochu jsem to vlastně jakoby vzdal a že ten jazyk se vlastně popsat asi nedá, si myslím.
protože se pořád obměňuje, pořád tam přitýkají další a další věci. Já jsem pak dlouhou dobu zpracovával různé fotky, které jsou třeba tady nahoře, fotka z nějakého dětského cvičení, spoustu fotografií, které byly z nějakých rodinných archivů a nějak jsem je přepracovával a rouboval jsem je na nějaké představy o tom, co se mohlo v minulosti vlastně jakoby stát nebo tak a ten rozdíl mezi tou reálnou zkušeností, tou minulostí zachycenou na těch fotografiích a tou vzpomínkou je vlastně obrovský jakoby, jo, a ten střed je to pole, ve kterým se jakoby odehrává nějaký ten jako tvůrčí tvůrčí proces. Postupně, a to asi mluvím o nějaký svý zkušenosti, jsem jako současný jsem zjistil, že ty věci asi takhle jakoby přemalovávat nejdou, nebo mně to nejde, a že narážím na nějaký prostě na to, že ta fotka je někdy tak hotová a dokonalá a vyřešená, že prostě není důvod ji reprodukovat. A další výrazná věc, která mi připadá, že je jakoby vůči tomu obrazu, který může být vlastně zajímavější a silnější tím, že se snaží vyjádřit něco, co je obtížně představitelný nebo nepředstavitelný, je to, že ty fotografie v sobě automaticky uchovávají nějaký jiný čas. Jakoby předpokládáme, že něco předcházelo tomu okamžiku a že něco po tom okamžiku bude následovat, a u těch obrazů se tohohle z toho můžeme zbavit. Ale při té práci s tou citací té fotografie je hrozně obtížné se toho zbavovat. Jednak se vlastně jako člověk permanentně konfrontuje s nějakou ilustrativností nebo s něčím, co ten děj vlastně jakoby implicitně přináší, že někdy pak ty obrazy vypadají jak ilustrace od Zdeňka Buriana, který jako jsou samozřejmě skvělý, ale vlastně se hodně ty fotografie používají hodně umělci z té kluštské školy a z vypské školy. Je vlastně hrozně obtížný nějak. Já jsem vlastně nechtěl tady vytahovat obrazy lidí, kteří si myslím, že to dělají třeba hůř nebo líp, protože já jim vlastně do hlavy jakoby nevidím a vím sám, že ta práce s tím je velmi obtížná. Určitě je vlastně těžký, jak s tou fotografií pracovat po Gerhardu Richterovi, který vlastně dosáhl něčeho, jako zuniverzalizoval nějaký jazyk, kterým ty fotky jsme schopní vlastně převádět. A i to, že jemu se podařilo vlastně najít nějaký momenty, které samozřejmě můžou být manipulovaný, ale taky můžou vycházet ze samotného toho procesu té malby, že se mu podařilo najít nějaký momenty, které jsou za tou foto, které můžou tu fotografii měnit, obohacovat, přenášet ji někam jinam. Další věc, kterou ty fotografie nebo ta zkušenost sebou nese, je vlastně nějaká jako figurálnost těch kompozic toho, co se na těch obrazech děje. Já vlastně pořád nevím, nakolik je ta figurace jenom jakoby nějaký kliše a nakolik je bezpodmínečně nutným momentem pro to, aby ten obraz jakoby nějak fungoval. Pro mě to asi nutný je, protože ty figury pro mě nesou nějaký sdělení, který asi nejsem schopný nějak jako verbalizovat nebo jinak ho jakoby jinak s ním pracovat. Další
další vlastně věcí, která mě taky přijde jako pro současnost, nebo pro současnou vlastně jakoby vizuální zkušenost důležitá, je to, že jsme všichni nějakým způsobem prostě propojení teď se všema sociálníma sítěma a každý se vlastně permanentně vytváří, každý ne, ale spousta lidí sebe selfie a sebe prezentačních nějakých jako věcí, které můžou něco znamenat a taky nemusí. Že? Já jsem včera narazil na nějaký článek o tom, jakým způsobem se prezentuje Melanie Trump jako na Twitteru. Ty její fotky tam jsou jako rozebírané. Je to o tom, že je vlastně hrozně izolovaná, že žije nějaký věži ze slonoviny. Je tam spoustu má fotek zezadu, jako že fotí zezadu svého manžela a svého syna, jako xkrát, jako vždycky vlastně stojí za ním a fotí, jako fotí vlastně dva výhledy, nějak Central Park a druhou, teď nevím, kterou avenue z toho jejich bytu. Vlastně pak paradoxně fotí i to samý z letadla soukromého, kterým lítá, že jo, po světě. Takže vlastně i ty fotografie, a určitě ty fotky mají nějakou kvalitu, jako jsou docela. Jenže takhle se vlastně dostáváme k tomu, že ta každá fotografie každýho, kdo s tím nějak pracuje, kdo fotí, prostě je nějak jako kvalitní a zajímavá. To nadužívání té fotografie je nějaký asi jakoby, prostě každý to máme, já to taky mám, používám to furt, často v telefonu, fotím si každou blbost, prostě, kterou pak třeba ani nepotřebuju. A stejně si ale myslím, že malba jako vlastně paradoxně starší médium má možnost ukázat něco jiného, něco, co se týhletý zprostředkovaný zkušenosti nějak jako vyhýbá. Samozřejmě, že prostě nevím přesně co, nevím, jak to má být, nějak to asi hledám ve své práci, hledám to asi i u ostatních jakoby umělců, který asi prožívají, který zajímají podobné věci. A myslím si, že je to třeba něco, co se nějak obtížně představuje nebo obtížně verbalizuje, obtížně se o tom i mluví. Takže, ale myslím si, že je to jakoby možný a v tom asi vidím nějakou jako smysl malby dnes, jakoby nějak se snažit se vším, co člověk vlastně má, se všema zkušenostma, blablabla a schopnostma posunout nějakou vizuální třeba zkušenost někam dál, někam jinam. Tak, děkuju. Děkujeme. Dotazy? Já se zeptám první dotaz, jestli vlastně ty fotky trošku kritizuješ, nebo to jejich nadužívání, a vedlo to u tebe k tomu, že bys je vyloučil z procesu tvorby? Já to jakoby úplně nekritizuju, spíš, nebo tak jako nějakým způsobem se k tomu stavím kriticky, protože mi to začalo unavovat, jako jo, ale a jakoby ne, že bych je vylučoval, samozřejmě ta zkušenost, jakoby tu vizuální mám, ale jako třeba už jsem hodně daleko tomu, abych ty fotky jakoby nějak zpracovával, to znamená, že ji třeba vidím a zapamatuju si ji tečka, jako jo, ale nebo nějak, jako nějakou, jak ta třeba krajina tam je, ale to je všechno, jakože ji asi nebudu už promítat, nebo nebudu se tím zabývat, jako jak tam něco bylo správně nebo špatně. V tomhle tom to jakože to nevylučuju, ale nechci si z toho dělat jako vlastně připadá mi absurdní to reprodukovat. Teď, jo, teď je to nějaká taková moje zkušenost. No je fakt, že ta fotka si vždycky tu vizualitu nese víc, než člověk čeká, nebo
to tak bývá. Asi si ty fotografie sebou nesou větší, no, jak jste řekla. Někdo? Já blbě vidím. Jo. Já bych řekl, že se to nedá zobecňovat, že si myslím, že to je jako osobní zkušenost a myslím si, že skvěle si zmínil toho Gerharda Richtera. Viděl jsem před pár lety jeho retrospektivu v Londýně i v Berlíně a myslím si, že byl takovým jako zakladatelem opravdu, který otevřel celý pole prostě pro současnou malbu a lidi, přesně zmínil si Luka Tuymance, zmínil třeba Wilhelma Sasnala, který jsou jeho následovníci a bez pravděpodobně toho, kdyby Gerhard Richter neexistoval, tak jako se vydali jiným směrem. Ale chtěl jsem se tě zeptat, myslím si, že to je tvoje osobní rozhodnutí, že jako se to nedá zobecnit, ale jestli si třeba přemýšleli v souvislosti s těmi věcma, vytváříš jako hrozný množství obrazů, což jakoby podle mě se vztahuje podobně k tomu, k té fotce a k tomu Facebooku, kde jako se vrstvějí obrazy za obrazem. A trošku se přiznám, že někdy tam se ztrácí jako podstata, že je to takový jako vrstvení obrazu, ale jestli si třeba někdy nepřemýšlel přestat množit a zkusit jako na tom obraze pracovat víc, protože někdy ty obrazy jsou hrozně tak jako lehce nahozený a už jako nejdou do nějaký jako hlubší podstaty. Tak jestli třeba někdy se nezastavit v tom procesu a jako nenahazovat nový a nový věci a zkusit jakoby... Jo, já jsem to zkoušel a já mám bohužel jako já se tím vlastně asi bráním tím, že ty věci třeba udělám víc a pak to prostě jako neřeším tím, že prostě já se na tom zaseknu a ten obraz vlastně je, asi bych v ideálním světě bych celý život maloval jeden obraz, jako, ale to bych jako to prostě nejde, že já prostě musím nějak si ty věci ukončit a jít dál, protože nejsem schopný vlastně jako třeba nějaký takovýhle, nebo nepřitahuje mě, nebo neumím prostě zpracovat ty věci tak, abych s tím byl spokojený, protože začnu je přemalovávat, dostávám se do nějakých jakoby kliše, které mě iritují a většinou to prostě zničím, jo, nebo to, jako teď jsem to na tu výstavu nějaký ty věci rozřezal, tam jsou ty malé obrázky, jako, že prostě to nejde, jako neumím to. Je to prostě nějaká jako asi věc, která souvisí s nějakou spíš mojí jakoby třeba neurotičností nebo něčím, já prostě to neumím. A jako je to pro mě, prostě myslím si, že je to způsob, jak takhle nevím, jakým způsobem bych pracoval na obraze. I když zase na druhou stranu některé věci jsem dělal poměrně dlouho, tak... Mě to jenom vlastně asi to zmiňuji v té souvislosti, že jsi mluvil o tom, jak ti vlastně vadí, že těch fotek je ohromné množství a že ten princip vlastně, když to zmíníš, tak u těch tvých věcí je dost podobný, že jako jich vzniká veliké množství. Ale to není zase kritika, chápu, že jsou prostě umělci, kteří jsou explozivní a pak jsou jako lidi, kteří jako udělají za rok jeden, dva obrazy, jo? Ale tak to je asi osobní. No. To jsou asi fakt nějaký osobní. Jenom, že tam je takový jako vnitřní paradox v tom, co jsi říkal a co vlastně já třeba vidím vlastně na těch tvých věcech a no, to nehodnotím. To je, jo, mě to jakoby... Promiň, mě to jakoby vlastně nevadí, já to jenom říkám, jako, že to je moc. Jakoby. Já to jako, ne, jako třeba, všichni mám možnost se prostě jako nepřihlašovat na ty sociální sítě a nechat to bejt. Jako, mě to nějak jakoby vlastně přitahuje, já to jako neodmítám, jenom jako nevím, co s tím, asi nic, jako, jo, nakonec. Ale... Teď jsem se o to nějak asi zamotal. Takže... Já musím je pořád. Byla kritická poznámka od Petra Maliny. A chce se ještě někdo zeptat na něco? Tak díky, Pepo.